Nosíš trenýrky nebo slipy? To ti prosím tě, trenky. Tebe jsem se neptal. No, trenýrky. Chyba. Nedávno jsem četl na internetu, že když chceš udělat kluka, tak musíš nosit slipy. Něco na tom bude, protože já celý život nosím trenýrky. Víš? Teď? Aha. Bude ze mě skvělý děda. To je dobře. Já než ani má tvář, promluvila. Co pak nám ještě povíš? Jsem těhotná. Těhotná? V 16 letech? To není... To ani fyzicky není možný. No, tak asi jo. Tady já pro ně chci jenom to nejlepší. Ona se jedna veme blbce a druhá čeká s rastamané dítě. A ta moje kolem kýta jako slepice. Simonko, já myslím, že byste to teď neměli dělat. Nemáte být. Staníček nemá práci. Ej, prosím tě, co tady děláš? Jo, nebuď rád, že máš děti. Co bych za to dal? No, to si jenom myslíš, protože právě děti nemáš.